Já ti fakt slibuju, je to poslední věc, která se týká Chelsea, ale my musíme probrat, pro mě jedna z událostí kola, kdy Malo Gusto dostal červenou a naběhl za něj Chilwell, což pro mě byla velká bolest, protože já jsem Chilwella zvažoval, jestli Chilwella nebo Keše, říkám Chilwell doma, Chelsea, oni už se chytnou konečně, no nechytli se, ale tu šanci měl velikou. Co se týče Gusta, Chilwella, oba hráče vymeteš ze sestavy nebo bys je tam nechávala? Hele, s Chilwellem jsem začínala. Zjistila jsem, že to není dobrý pořízení, protože přece jenom, jako on je skvělý hráč, má to tam, nabíhá si, dostává se do těch šancí, ale prostě neumí dávat ty góly, neumí je dávat. A za mě se to nenaučíš. Pokud to není v tobě, tak se to prostě už nenaučíš takhle v takovémhle věku. Viděla jsi to trénovat někdy? Já neviděla bohužel žádný ty hráče trénovat, takže jako... No možná tak, naštěstí, ne? No, ale jako, takže za mě určitě toho bych si nevrala do týmu. A jsem ráda, že jsem se ho zbavila upřímně. A Gusto, tak ten tam teďka má trošku ten potenciál, ale pokud se nedvaří celému týmu, tak jako za mě, já bych jako hráče Chelsea asi tam radši nedávala, bohužel, no. No, budu opět trošku nesouhlasit. Samozřejmě Chelsea teďka mají problémy střelit gól, ale oni do těch šancí se dostávají. Takže já kdybych měl tam jiné hráče, který se chci zbavit ze srovnání třeba s Chelsea hráčema, tak toho Chelsea hráče bych si podržel. Sterling dostává se do šancí. Chilwell, když bude hrát teda, tak já si myslím, že on nějaký ty body dá, gola dá. Samozřejmě nejsem tak blízko Chelsea jak ty, ale ty je, jak to, že nevidíš na tréninku? Tam nemáte nějaký společný hřiště? Mě tam máš stromy, víš, přesně nevidíš. Vylezu na strom, ne? To musíš podívat a pak dáš info, jak Chilwell, jak se mu daří, jo? Ale nemají ty stromy na hřišti? Mně připadá, že tam jako něco nesedí na té hře. No, jako je i dobrý to, že trénuje docela ve stejný čas, takže prostě nemá šanci se prostě na ně podívat. No. A možná úplně poslední otázka, když už se bavíme o obráncích Chelsea, mohla bys nám prozradit něco o Jamesovi, jak to s ním vypadá a jestli už se začal protahovat? Upřímně vůbec netuším, protože sama teďka jsem zraněná a řeším hlavně ty svoje záležitosti, takže to teď nevím. Ale ještě, co jsem se chtěla vrátit k tomu, tak za mě i loňskou sezonu měla Chelsea problémy s tím střelit gol a stejně se nic nezlepšilo. A ještě to je horší a horší. To přijde. Ale máte tam nějakého stretching coache nebo něco pro toho Jamese? Mě to docela zajímalo, jestli ho angažujete, tak já budu o něm uvažovat, že bych ho koupil do Fante. Jako, ale... No my máme pro holky, ale ne, jestli chlapi mají. No, tak tím, vy máte pro holky nějakého, co vás protahuje. No, tak to s tím Jamesem jako... Ale mi nepůjčí. Viděla jsi to video, jak se protahoval nebo neprotahoval? Na to se podívej. Jako, a do Fante si ho nikdy v životě nekoupíš.